Napsal Antonín Koníček, text Stanislav Pěnčík. No, budeme pokračovat, vypadá, jde tam škaredý mrak, nevím, jak to tady chodí, z které strany vám se chodí déšť, ale slíbil jsem, že bude zpívat náš klarinetista, tak mu dáme prostor. Vrtina, co děláš, co robíš? Co děláš, co robíš, moja prajárenka, moja prajárenko. Já stojím pod oknem, ťukám. Thank you.
vyjasněním v těch virtuškoch zima. Ale my se budeme loučit, přátelé, já počkám, až video sem na jeviště, aby jsme se mohli rozloučit. Takže loučí se s vámi dechová hudba Blatníčka z Blatníčky. Zpívali vám Hanka Nahlíková, Lucie Kardošová, Marek Válek a Filip Štefaník. Já vám přeju hezký zbytek dne a někdy snad se uvidíme, třeba za týden v té Strážnici, nebo potom zhruba za měsíc, tady nedaleko, ono to zase není tak nedaleko, ale třeba budeme hrát v Dřevohostnicích na festivalu, není to tak daleko, rádi vás tam uvidíme, už tady vidím reakci, že tam budete, budeme se na vás těšit, takže hezký zbytek dne a nashledanou. Zpívám jesličky, veselá partia z Blatníčky. Jak je to, zpívám jesličky, veselá partia z Blatníčky. Koni si je přivedli přes pivoju, když za večer za děvčaty prajdají. Prajdají, zpívají velice, když jdu přes pole muzíce. Oni si je přivedli přes pivoju, když za večer za děvčaty prajdají. Prajdají, zpívají velice, když jdu přes pole muzíce. Blatníčky, chlapci se scházají, nikomu pobyt se nedají. Blatníčky, chlapci se scházají, nikomu pobyt se nedají. Jak ho chytnou, tak ho bijou veselé, oba prčáku a kvůli počáhle. Potom se všechno vrátají, přes pole domů se vracají. Jak ho chytnou, tak ho bijou veselé, oba prčáku a kvůli počáhle. Perníkové kupuješ, komu že
Să-ți